Tak čus lidi, dělám po dlouhý době, udělám zase reportáž na Minecraft, jenom takovou krátkou. Takový jeden Minecraft server. Tady koukám na Lejmena, to je nejlepší admin, jakýho jsem kdy viděl. To je fakt borec. Akorát mi furt utíká. Čekám, že možná v příštím videu bych ho mohl hodit do natáčení. Takže, jak jste mohli možná vidět, tohle je spawn. Docela to jde. Funguje, je tu asi zaplý PvP, to jsem ještě moc nezjistil. Ale určitě je to dobrý server. Jako dost dobrý. Koukněte, jako co tu postavili lidi. Normálně hlašte se, až přijdete u Lejmena, on vám určitě poradí. Tady máme vesničku hned. Tady jsou někde golem a se ho zabili. No. Já myslím, že na úvod serveru to bude stačit, takže...